Během hraní prvního Gotika jste si při prozkoumávání terénu mohli povšimnout jeskyně v Quentinově táboře banditů v horách. Tato jeskyně na první pohled vypadá jako vstup do dolu či jiného podzemního systému tunelů. Po krátkém nahlédnutí však zjistíte, že jeskyně je vlastně slepá. O co tu teda jde? Nuže, vrátíme se na začátek roku 1999. Condemned to a life of slavery in the ore mines of the kingdom, the main objective is survival. A magic barrier makes escape for any kind of being impossible. Gothic je necelé 2 roky před vydáním. Mike Hawk společně s Ralphem Marčincikem před pár měsíci dokončili koncept art pro svět Gotika. A Sasha Hendricks s Marianem Ruskem právě finalizují 3D model kolonie, aby jej mohli představit na blížící se E3. Gothic byl ambiciózní projekt od studia Piranha Bytes Software, jenž měl obsahovat multiplayer až pro 5 hráčů, realistickou fyziku a velice pokročilou umělou inteligenci, díky níž by hráč nikdy nebyl v bezpečí. Svět Gotika, kolonie, měl mít podobu rozsáhlého otevřeného terénu, kde by nebezpečná monstra terorizovala kopáče a jiné obyvatele snažící se přežít. A i přesto, že tento nápad velice dobře vystihuje finální verzi světa, v této fázi vývoje vypadala kolonie velice odlišně od toho, co moc dobře dnes známe. Terén byl daleko větší, ale byl velice plochý. Lokace, jako třeba Starý klášter nebo Skřetí město, ještě neexistovaly. A ostatní lokace, jako Starý tábor, Starý důl nebo Tábor v bažinách, měly jinou podobu. Například Starý důl byl oproti pozdějším verzím umístěn na jihu mapy a místo podzemních šachet to byla velká díra v zemi. Starý tábor měl na jedné straně arénu, ve které by mohl hráč soupeřit proti ostatním hráčům. Nový tábor byl umístěn na jezeře, po kterém pluly lodě dovážející rudu z blízkého dolu. Toto se velice rychle mění, jelikož již o měsíc později můžete vidět verzi starého a nového tábora, které dobře známe. Tato verze se od finální verze odlišuje snad jenom několika drobnými změnami, jako třeba chatrč vedle brány hradu, kterou později nahradilo pódium pro koncert kapely In Extreme. I přes tyto změny však zůstává kolonie velice odlišná od pozdějších verzí. To, že je skoro prázdná, však autorům velice rychle došlo. A proto už v září 1999 kompletně předělávají svět do známější podoby. Zůstane jenom model starého a nového tábora a citadely. Vše, včetně tábora v bažinách, starého dolu či průsmyku v horách, získává novou podobu. Svět se postupně začíná naplňovat vegetací a postavami. Přestože na první pohled působí svět velice známě, má však veliké odlišnosti. Třeba už jenom to, že Skřetí hřbitov a horská pevnost na jihu mapy zatím neexistují. Místo Skřetího chrámu se v bažinném táboře nacházel obrovský strom, ve kterém přebývali guru. Velký les na východě mapy taktéž neexistuje a místo něj se nachází menší les na západě kolonie, poblíž Skřetího města. A právě na Skřetí město se teď zaměříme. Screenshot z roku 1999 nám ukazuje, jak Skřetí město tehdy vypadalo. To, že se jedná o Skřetí město, si můžeme ověřit porovnáním terénu s finální verzí. Tato verze povrchové části Skřetího města se velice podobá právě Quentinově táboře banditů. O co to tedy jde? Vše se vysvětluje jen o několik měsíců později. To ale již po začátku nového milénia, v roce 2000. Autoři znovu nebyli spokojení s podobou svého díla a tak se rozhodli, že některé lokace kompletně překopají. Přidávají do hry Skřetí hřbitov. Předělávají místo výměny. Na východu mapy zasazují les. Přidávají zatopenou věž a kromě několika změněných cest ještě předělávají Skřetí město. To se nyní nachází skoro celé podzemí. Starý model by však byla škoda vyhodit. A tak se autoři rozhodli jej použít na vytvoření nové lokace v horách na severní části mapy, z čehož vznikl Quentinův tábor. K čemu tedy slouží tato jeskyně? Dříve se jednalo o vstup do podzemní části mapy. Kolonie tehdy měla obsahovat rozlehlou a komplikovanou síť skřetích jeskyní, kterou skřeti ručně vykopali. Vývoj Gotika však zanechal na kolonii spoustu dalších jizev. Jedna z nich je třeba tento kámen poblíž opuštěného dolu. Terén zde vypadá poněkud netradičně a skoro dělá dojem, že zde něco mělo být.
Vrátíme se tedy zpět do minulosti. V Anglii se právě odehrává veletrh ECTS 2000 a účastní se jej spousta studií se svými hrami, jako je například Warcraft 3, Mafia nebo právě Gothic. Piraně zrovna předělali model světa a pomalu jej uvádějí v život. Hra už obsahuje velký sortiment mečů, seker, ale i kouzel, které má hráč k dispozici. Kolonie má ale stále nedostatky a autoři s ní stále nejsou spokojeni. Autorům se například nelíbilo, kudy vede cesta z hor od místa výměny. Ta totiž dříve vedla na druhé straně skalního masivu a nebyla ničím zajímavá. Proto ji tedy znovu předělávají a vedou ji po útesu. Tam, kde ale dříve vedla cesta, zůstala masivní díra a tak se ji pokouší rychle zadělat, ovšem z následky, které po bližším prozkoumání jdou vidět. Terén v této oblasti vypadá celkem odfláknutě a ani balvan, zasazený na místě původní cesty, tomu nepomáhá. Autoři tuto cestu tak rychle odebrali, že pod povrchem terénu ještě zůstává keř na místě, kudy dříve vedla. Dalším místem, se kterým nebyli autoři spokojení, byl starý klášter. Ten v této fázi vývoje vypadal úplně jinak. Byl daleko menší a nevypadal moc jako klášter, a tak jej Piraně znovu předělali, tentokrát do finální podoby. Po původním klášteru zůstal jenom jeden free point pod povrchem mapy, který indikuje, v jaké výšce se dříve terén nacházel. Cestu zde vedoucí lze spatřit na jednom ze screenshotů vydaných během veletrhu ECTS 2000. Kolonie byla ale stále moc prázdná a tak přichází na řadu její jižní část. Možná jste si někdy povšimli stromů ve skále poblíž horské pevnosti. Dříve, když horská pevnost ještě neexistovala, se zde nacházel rovný terén. Piraně toto celé místo skoro kompletně předělali a přidali horskou pevnost, avšak zapomněli odebrat těchto několik stromů. Skřetí město bylo znovu předěláno. Piraně se rozhodli podzemní část města zmenšit a sloučit ji s terénem. Dříve se totiž podzemní část města nacházela v jiném světě, do kterého by se hráč dostal pomocí načítací obrazovky. Ten ve hře zůstal v souboru s názvem Orc City 3DS. Skládá se z komplikované sítě tunelů a velkých komnat. Některé z nich byly použity pro novou verzi města. Jedním z pozůstatků místa, kde byl původně vstup do skřetího města, je nevyužitý Change Level Trigger, nacházející se ve skále. I když hratelná verze podzemního skřetího města byla ze hry odebrána, Piraně zapomněli odebrat tento trigger. A tedy, když do něj vejdete, započne načítání, po kterém se objevíte ve tmě. Z této doby se však zachoval model světa ve formě test levelu AI testlevel.zen z poloviny roku 2000. Ten, kromě testovacích místností, obsahuje část kolonie, která už se až na pár chybějících jeskyň, les na západní straně mapy a skřetí město velice podobá finální verzi mapy. Po sloučení této verze mapy s terénem finální verze dostaneme autentickou ukázku toho, jak to zde tehdy vypadalo. Nejzajímavější ale je, že právě trigger na vstupu do skřetího města se nachází přesně tam, kde má být. Piraně však nebyli spokojené se západní částí mapy. V této chvíli se zde nacházel les, jak jde právě vidět v test levelu, a Kavalornova chatrč ještě neexistovala. To se ale zanedlouho změnilo. Les byl přesunut na východ mapy a sloučen se zbytkem velkého lesa. Byla přidaná skřetí aréna a svět získal pár jeskyní. Autoři už asi byli unavení a tak se pro terén u Kavalornovy chatrče rozhodli použít část již existujícího terénu poblíž Xardasovy věže. Podobnou věc lze spatřit u starého kláštera, kde autoři použili část terénu od Svobodného dolu. Po této radikální změně terénu zůstaly jenom dva nesmyslné waypointy, které ukazují, kudy původně vedla cesta. To ale nebylo všechno. Obrovský strom uprostřed bažinného tábora se autorům nelíbil. A tak jej autoři nahradili skřetím chrámem, ve kterém ve finální hře přebývá Iberion. Piraně již byli s kolonií celkem spokojení. Avšak svět stále nebyl hotový. Blíží se Vánoce 2000 a po spoustě nevydařených termínech se hlavní část programátorů rozhodla, že už toho mají dost. V meetingu oznámili Mikeu Hogovi, že chtějí práci na projektu ukončit, jelikož to nikam nevede. Mike je naštěstí donutil k tomu, aby projekt dokončili. Tým byl však už vyčerpaný a nedočkavá komunita společně s krachujícím vydavatelem to už měli také plné zuby.
Piraně tedy museli hru co nejdříve vydat a vše, co bylo nedokončeno, muselo ven. Vývoj multiplayeru byl ukončen, realistická fyzika byla zahozena a části světa se museli odstranit. Jednou z těchto částí je průsmyk poblíž Starého dolu. Zde se původně měla nacházet další cesta pryč z kolonie a ve finální hře zde zůstala jenom mezera v horském pásu. Další byl opuštěný důl. Ten měl na počátku hry sloužit jako tutoriálový svět, avšak byl podobně jako Skřetí město odebrán. Actually, we plan to put a level here originally. Oh, really? Like a small tutorial dungeon, yeah. An abandoned mine, oh my god. Ještě několik posledních předělávek a svět byl připravený na vydání. 3 dny před Vánocemi dává tým dohromady demo verzi 1.01e Christmas Edition, která byla poslána novinářům, aby jej otestovali. Ale i přesto hra ještě není dokončena. Hlavní tým programátorů pracuje na plné otáčky a pouze pár týdnů před odevzdáním hry vydavateli v únoru 2001 implementují do hry vizuální efekt bariéry a podporu myši. Všem už vývoj tak leze na mozek, že pomalu odpočítávají dny do dokončení. Konečně. 21. února se na stránce magazínu PC Games objeví článek s názvem Gothic je hotov. Necelý měsíc poté, 15. března, vychází v Německu Gothic verze 1.06L. Fast 3 Jahre Entwicklungszeit investierte das in Bochum ansässige Team von Piranha Bytes in das ehrgeizige Rollenspielprojekt Gothic. Avšak nátlak na tým v posledních měsících vývoje se silně projevil na příběhu a postavách hry. Příběh hry byl zkrácen a rozdělen na 6 kapitol. A spousta věcí, jako třeba konvoj mezi Starým táborem a Starým dolem, zavírání bran táborů v noci, pocestní bandité a lapkové, kteří obtěžují hráče při setkání, zůstaly nedokončené ve skriptech hry. Hey boy, if you wanna pass, you have to pay 10 or you'll be whacked. Got it? Právě některé tyto nedokončenosti zůstaly ve hře jako záhady, nad kterými komunita dlouhá léta bádala. Ale i přesto byl Gothic vychvalován hráči a pár měsíců po vydání vyšel patch 1.07c a 1.08h, které opravily některé nedostatky. Gothic se také dočkal mezinárodního vydání, včetně toho českého. Následně se tým rozdělil na 2 části. Jedna pracovala na sci-fi střílečce, zatímco druhá začala tvořit datadisk ke Gothicu, který by zrealizoval nevyužité nápady původní hry. O tom, ale zase někdy jindy. Dík moc za pozornost a pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte ho olajkovat. Jo a tady tenhle hlas, který slyšíte, patří Erkovi, takže sám sebe pozdravuju.
Když jsem to fakt jako paříval jako kido a zjistil jsem, že je Gothic Z.net, tak všechny ty záhady jsem si fakt moje hledal podle toho, ne, že bych měl první záhadu, ale já jsem šel na ten Gothic.net a našel si záhady a pak to šlo.